Narodila som sa v Bratislave, veľkú časť detstva som strávila na Južnej Morave a už 28 rokov žijem v Prahe. A kto vlastne som? No tak to sa dozviete z rozhovorov s ľuďmi, ktorí prišli do môjho života a obohatili ho nielen svojou prácou, ale aj našim vzájomným priateľstvom. Verím, že môžu inšpirovať aj vás. Krásny deň všetkým prajem. Dnes by som vám rada predstavila moju dvornú masérku. Ahoj, Vieruško. Ahoj. Dobrý deň. Vieruška je nielen masérka, ale je aj terapeutka a pôvodne je inžinierka. Takže k tomu všetkému sa dostaneme. Ja by som na úvod veľmi rada zviditeľnila vlastne tú našu spoluprácu s A-centrom, pretože ty, keď si nás objavila, tak sme práve končili na Bielidle, kde sme začínali s A-centrom, si bola na oslave, kde sme sa lúčili, lebo už nám to miesto bolo malé a v roku 2004 sme sa presúvali s Ačkom na Florence a si pamätám, že mali sme tam vzadu taký priestor ako masérňu a bola tak divne namalovaná. A ty si prišla a hovoríš, tak v Márnici? Tuto ja nebudem pracovať. Ja som to vnímala podobne a bola som ti veľmi vďačná, že si to potom rozsvietila. Že si tam vymyslela, ušila si, vlastne kúpila si takú látku oranžovú krásnu, znížila si strop, urobila si to útulne, aby naozaj, keď príde niekto do toho masérskeho prostredia, aby už len ten prvý dojem, keď vkročí, sa necítil hneď nejaký v úzkostiach, ale aby ho aj to prostredie podporilo. A ja len poviem, že teda sme teraz u teba doma na Vinohrade, kde máš vlastne svoju masérňu a svoje pôsobisko na terapie. Takže ďakujem, že som mohla prísť k tebe. Já děkuji za tento okamžik, za povídání i natáčení s tebou. A vlastně je to opravdu spoustu let, co se známe. No, a co teda jsme za ta léta zažili. Děkuji. Presne tak. Aj keď teraz v poslednej dobe sme nemali toľko času na to, že aby som zase využila tvoju úžasnú péči, ale keď viem o niekom, pretože sa venuje samozrejme predovšetkým tehotným ženám, máš to tam na tých svojich krásnych webovkách hneď na prvom mieste, tak určite by som doporučila všetkým tehotným tvoju péči, lebo o nej si povieme, že čo všetko obnáša. No ale rada by som sa spýtala na to dôležité, že ty si pôvodne inžinierka. A čo ťa teda viedlo k tomu, aby si sa venovala práve terapii a masážam a tie už robíš väčšinu svojho života, že? No, to je pravda. 30 let skoro. Ne, tak 30 ne. 27. Je to dávno. No, to je hezká otázka, kterou si mi položila. A když to tak se na to podívám zpětně, tak já jsem vlastně vždycky nějak hledala nějaký smysl života. A prostě jsem nějak hledala to spojení mezi tělem a duší. A i když jsem studovala ekonomii, zahraniční obchod, tak a pak když jsem někde pracovala v nějakých společnostech, tak jsem si stejně vždycky četla psychologii, jako někde jsem měla v šuplíku. Takže prostě to bylo něco, co mě zajímalo, jak to vlastně v člověku je. A nedostávala jsem zvenku řadu odpovědí, tak jsem si na ně přicházela sama. A vlastně pak jsem po té delší době, kdy vlastně jsem začínala holotropním dýcháním u paní doktorky Kmuníčkové, který jsem dýchala, nějak jsem jí tam pomáhala, tak vlastně jsem si uvědomila, jak je to naše lidské tělo úplně úžasný.
Ja len pridám, že kto nevie, čo je holotropné dýchanie, autorom jeho je pán Stanislav Grof a vďaka vlastne tejto metóde sa môžeme velice silno navrátiť práve k zážitkom z prenatálneho obdobia a pôrodu a je to metóda, ktorá je už teraz veľmi rozšírená a dá sa s ňou pracovať nielen cez to dýchanie, ale cez tú prácu práve zvedomenia, uvoľnenia tých podvedomých vecí, ktoré tam máme uložené, pretože samozrejme všetko, čo sa s nami deje od počatia, tak máme zapísané a časom práve určite sa s tým v praxi stretávaš, že pri tých terapiách sa tie korene, kde máme základy toho všetkého, tak sa zviditeľňujú a môžu sa uvoľniť práve rôznymi metodami. Takže holotropko. Začínala jsem holotropním dýcháním a vlastně doktorka Kníčková je vlastně žačka profesora Grofa, tak jsem byla v klidu, ale pro mě to bylo nejzajímavější zažít to psychické uvolnění, co udělá s tělem. Já jsem tomu říkala salon krásy nebo lázně, protože na začátku tam vždycky to dělala taková vystrašená skupinka a v závěru tam prostě seděli nádherní ženy i muži, usměvaví, uvolnění. A to bylo ve většině případech takovýhle zakončení. Pokud náhodou někomu nebylo dobře, tak ještě s tím doktorka pracovala dál. Áno, toto je tá metóda, ktorá funguje cez to dýchanie a prekysličovanie, čo je veľmi podstatné, ale ty sa viacej venuješ dotykovej metóde, že? No, přesně tak. A tam já jsem se tak začala poprvé, vlastně když jsem se nějak trošku o ty lidi starala, tak jsem vlastně zjistila, co ten dotek ještě dál dělá. A to mě přivedlo k masážím a vlastně jsem se v té době seznámila s aromaterapií, kterou tady vlastně v té době zakládal, nebo byl jeden z těch zakladatelů Zbyněk Šedivý spolu s Karlem Hádkem a to už je samozřejmě jako long story, ale tak jako to byly ty vůně, mě úplně fascinovaly, co vlastně s naším tělem, naší psychikou dokážou udělat. To máme spoločné, to tiež milujem. Hovorím, chcem každého nakaziť aromaterapiou. No, pravda je, že to mám pocit, že už jsem hodně lidí nakazila, že už jsou v podstatě sami se o sebe starají. A tak jako i ten můj způsob je takový, že mi přijde, já mám ráda, když se člověk dostane jako ke svý vlastní svobodě, ke svý své právnosti, kdy si uvědomí, že vlastně tím tvůrcem toho života je sám. A tak to jako byl samozřejmě můj dlouhý příběh, kdy se to tam ve mně různě jako probíhalo, promítalo. Nicméně jako si zatím plně stojím. A jsou různé přístupy, které vlastně tohleto umožňují, protože jsme velice všichni inteligentní, schopní lidi, máme prostě neskutečný dary. Samozřejmě máme taky spoustu věcí, které nás i trápí, ale to ke každému z nás prostě patří. Prostě nic není černobílý. Áno, mne sa veľmi páčilo, ako jednak máš krásny názov webových stránek. Cit pro sebe. Ja bych som tam pridala pro tebe, pro sebe. Pro sebe. Aby to bolo v rovnováhe, ale mne sa hlavne páčila tá tvoja vystihujúca veta, že sa venuje všetkému, tomu, čo podporí ten tok energie, nielen v tele, ale vlastne celkovo v živote. Jo, to je pravda. No, protože vlastně, jak jsem prostě pracovala s lidma, tak jsem si jako spoustu věcí samozřejmě nejvíc sama v sobě ujasňovala, protože ty klienti jsou taky i mým zrcadlem, s čím já jsem žila, že jo, co já jsem řešila, tak obvykle v tu dobu přicházeli lidé obdobně ladění, ale nicméně jsem si uvědomila, jak je to prostě, jak jsme vlastně na jednu stranu neskutečně křehonký a citliví, a jak jako stačí jako úplně jemná práce s tím tělem i s člověkem, jak se vlastně to tělo úplně rozvolní, rozteče, jako najednou se prostě to tělo odevzdá.
A vlastně tam, když je ten pocit toho klidu, bezpečí, když je tam i také to, že vlastně ten člověk je ochotný, že je schopný si to dovolit. Tak. Ochotný si to dovoliť, pretože je to fakt aj o dôvere. Ja sa tak okrajovo venujem masážičkám, tiež aroma v prepojení s tou mojou službou, dulou a predporodnej príprave poporodnej starostlivosti, ale ty predsa len to máš o mnoho širší záber a chodia k tebe samozrejme rôzni ľudia, niekedy sa musíte najprv zoznámiť, aby vlastne sa mohli tí ľudia otvoriť tomu, pretože ja už s tými ľuďmi komunikujem, tak potom tá služba, že k tomu, ako patrí aj tá masážička, už je o niečom inom. Ale máš tie skúsenosti, že príde ti niekto, kto je naozaj veľmi zatvorený a trvá to o mnoho dlhšie, než vlastne ti dovolí, aby si mohla vstúpiť do toho jeho priestoru a urobiť to, čo bude preňho práve pohľadzujúce, podporujúce, obohacujúce. Tak samozřejmě, já myslím, že to je i naprosto přirozená reakce, že když člověk přijde, že někam jako to nezná nějakou paní Vačkářovou, že jo, to jako, jste si něco přečet, ale jo, kdo ví, jaká je realita, že jo, takže, nebo samozřejmě na každýho reagujeme, jestli se nám je sympatický, nesympatický. Nicméně já jednám jako s lidma, jako s dospělýma, svéprávnejma, a sdělím, co dělám, jakou formou prostě pracuju a zeptám se, jestli to vyhovuje, ukážu, že jo, ukážu mé oblíbené ladičky. Jo. To som myslela, že to môže byť na začiatok, než sa človek vyzlečí, lebo aroma masáž je na zvlečené telo, že? Tak to taký ten dotyk tou ladičkou. Wow, kto ste ešte nezažili. Prostě ukážu, jaký rozezvučím, přeložím zpravidla jako někam na tělo, na ruku. A zeptám se toho člověka, jestli mu je to příjemný. A musím říct, že za ty, já nevím, stovky lidí, nebo kolik jich bylo, že byla pouze jedna paní, který to vadilo. Jasné. Jo, takže, ale vždycky respektuju, co samozřejmě ten člověk má rád, nebo co je schopný přijmout a jako nikdy nejdu jako za. A i zeptám se. A zároveň i jako řeknu, že připravím vždycky směs éterických olejů, takže si namíchám do mističky prostě směs těch olejů podle toho, jak toho člověka vnímám. Zároveň se i jeho zeptám, jestli mu něco nevadí v těch vůních. A prostě domluvíme se v zásadě na tom, že cokoliv by vadilo, tak ať hned hlásí. Že nejsem paní doktorka, že nemusí umět trpět. A že je to vlastně ten náš čas je o spolupráci, o spolubytí a není v mým zájmu prostě mu jakýmkoliv způsobem nějakým způsobem ublížit, ani ho vychovávat a spíš jako jde o to, aby opravdu ta energie proudila. Aby proudila v jeho těle, ale taky potřebuje proudit mezi námi, aby věděl, že já nebudu překračovat jeho prostě hranice. A takže vždycky se zeptám a zeptám se nebo upozorním, řeknu, teďka budu třeba ladičku vám dám na rameno, jenom z toho důvodu, než si na to ten člověk zvykne a kdy je zpravidla se ty lidi velmi, velmi rychle uvolní. To sa vôbec nečudujem, priatelia. Keď ešte vnímam, že predsa len už má skúsenosti za sebou, že si už zralá, šťavnatá žena, ktorá vie, o čom je život, tak tým pádom tam môže byť tá dôvera rýchlejšie, zdolateľná, lebo tie skúsenosti dávajú veľa. Jo, já sama jsem s tím jako s těmou souzním a musím říct, že jsem s tím svým jako s tou svojí životní etapou spokojená, že to opravdu si myslím, že je jako velký omyl ve společnosti, že jenom mladý člověk může být šťastný, spokojený, veselý nebo jako jenom má cenu. To je naprostá hloupost. Práve naopak, v tej jeseni života, keď už my odídeme od tej fyzickej cykličnosti, hej, že ona v nás stále samozrejme je určitým spôsobom, ale už ju môžeme vnímať viacej z nadhľadu niektoré veci a už
to nie je také ale... Taková krása, taková úleva. Takže já jsem s tím naprosto spokojená a určitě to při těch masážích hraje roli. A řekla bych, že obzvlášť u mladých žen, nebo mladších žen, což samozřejmě není problém, aby to bylo, tak mám někdy i pocit, že si tam někdy prostě někde v hloubce řeší vlastně, nebo něco si léčí se svojí mámou. Áno, to mám podobne, že ma tiež vyhľadávajú takto. A to je v poriadku, je to v poriadku. Naprosto v pořádku. Takže tohle já vůbec jako vítám, beru to jako samozřejmost a prostě ani jako někdy se taky třeba stane, že ta žena zareaguje, že cítím, jako kdybych byla maminka, ano. Že se někde, ale to si zpravidla nějak, já z toho nic nedělám, a nebo se zeptám a prostě snažím se zase to nějak usměrnit. A prostě hlavně pro mě je to, aby ten člověk se dostal k sobě. Aby si uvědomil tu svoji obrovskou sílu a radost a vůbec všechen ten potenciál, který máme v sobě. Jo. A vlastne toto prepojenie maminka-dcéra, tak máte aj krásne workshopy s Peťou Sobovou? Ano, s Peťou Sobovou připravujeme právě, nebo už vlastně bude za pár dní, připravujeme takový seminář jednodenní a to už je pro ty dospělé dcery. Ano. Protože vlastně myslím, že jsme s tím asi procházíme všechny ženy, nebo skoro všechny, abych nekřivdila, kdy nějak se potřebujeme vůči těm rodičům vymezit, i zejména těm maminkám, aby nám nesahali do života. A prostě potom postupem věku, kdy zrajeme sami, naše děti dorůstají, tak vlastně kolikrát sami v sobě vidíme tu mámu, kterou jsme odmítali, s kterou jsme bojovali, a všechny možný varianty, které si dovedeme představit. A vlastně je to takový přirozený cyklus, ale bych řekla, že v té naší kultuře je obzvlášť zesílený. A že prostě ty starší ženy, že jsou takový jako k ničemu nebo neschopný. A to je samozřejmě úplný nesmysl. Ja v tej predporodnej príprave tiež na to upozorňujem, že je dobré si ujasniť, hlavne u prvorodičiek, aký majú vzťah so svojou maminkou, lebo častokrát sa deje, že nemusia to mať vyriešené, ale aby mohli sa naladiť do tej svojej matky, ktorá ich čaká s tým pôrodom a materstvom. Takže je to určite téma, ktorá je veľmi silná a stále v rôznych formách prichádza. A ja vnímam aj to, že nám môže veľmi pomôcť potom, aby sme ten pôrod mohli zažiť ináč, než keby sme vlastne nemali tam nejak opečovanú aj túto rovinu. Že je to tiež fajn. Nemusí to byť o tom, že sa potrebujeme v tom tehotenstve s tou mamou zmieriť a tak, ale o tom, že si fakt hľadáme tie svoje cesty k sebe. A to je dôležité. Ja si pamätám, ako si spomínala ten krásny príbeh tej tehotnej ženy, ktorá prišla k tebe. Myslíš to byla tu ženu, co měla, čekala dítě. A mala naplánovaný císařský rez. Císařský rez a protože ten chlapeček byl v tom břiše na štorc nějak, nebo koncem pánevním. Koncem pánevním. Takže ta žena, vlastně to byla žena mladá, byl to první dítě, ještě navíc její sestra rodila obě dva kluky císařem, takže vlastně přišla s tím, že lékaři takhle to doporučují, rozhodli. Já jsem to nějak nikdy nerozporuju, tyhle ty věci, a tak jenom jsem se jí zeptala, co si přeje. A říkala, že chce mít jako hezký, jako prostě krásnou masáž, hezký okamžiky, aby prostě, když půjde zítra nebo pozítří do té porodnice, tak jako aby měla takový jako hezký den. Takže... A stalo se? A stalo se to, že jak jsem se potom dočetla na stránkách porodní asistentky Milady Dvořákové, že tato žena to pak popisovala, že byla na masáži, jako
u příjemné paní v příjemném vinohradském bytě. A potom, že s mužem si zašli na večeři, která byla pálivá a prostě v noci začala nebo k ránu rodit. A takže se dostala vlastně měla domluvený porod, myslím, že v Podolí. No a protože ten prostě začal spontánní porod a ten chlapeček byl malinký, takže vlastně jako měl porodní váhu, jo, ale nebyl to žádný obří. Takže ten chlapeček se normálně narodil tím koncem pánevním. A potom, když ke mně přišla její sestra, tak jsem se jí na to ještě ptala a ona říkala, že jaký to pro tu sestru bylo, pro tu rodičku, když rodila tím koncem pánevním, jestli to bylo opravdu tak náročný, nepříjemný, a říkala, že to nebylo vůbec jako nic špatného, že nejhorší byli ty studenti, kteří se na ní chodili dívat. Ako na vzácny úkaz, lebo bohužiaľ v dnešnej dobe lekári už strácajú tú schopnosť rodiť koncom pánevním, že? Někteří ano, někteří to zvládnou a někteří ne. Tak to byl takový, jako řeknu, roztomilý příběh, no. A tady jsme zrovna ty maminky vůbec jako neřešili, nebo u většiny žen se o tom ani nebavím. Jo. No ale riešila si vlastne ten láskyplný dotyk, ten terapeutický dotyk, pretože ten tvoj dotyk má samozrejme presah, je tam viacej rovín, aj tá aromaterapia, aj ladičky, ty aj tým, že konzultuješ s tým človekom, lebo máš tie metódy rušku a rôzne, ktoré môžeš použiť, aby si vedela toho človeka naviesť do tej pohody, do toho kľudu, aby sa odovzdal, tak myslím si, že to všetko tam nejakým spôsobom, že my ženy, keď sa stretneme, ani nemusíme o niektorých veciach vôbec hovoriť a že to tam prúdi energeticky ináč. Přesně. Že už len to stretnutie naše je navzájem obohacujúce mezi ženami. Jo, je to mezi ženami, ale musím říct, že to dokážou i muži. Jo, jasně. Abychom je tady jako nevylučovali. A jo, je to určitě, jako ta žena se v první řadě jako hodně sklidnila. A vlastně to je cílem vlastně, řeknu, každý mý masáže, aby se ten člověk sklidnil, uklidnil, aby v podstatě to v tom těle mohlo téct. Protože potom teče všecko. Ano. Míšní mok, krev, prostě. Veškeré energie, všechny dráhy se propojí se to celý v člověku, propojí se to mezi nebem a zemí. Ano. A vlastně jako člověk se vyživí, jo, a vyživí se a jako za jednou se taky jako někdy se stane zázraky i za jednou, jako za jednu masáž, ale niekedy treba viacej sezení, ležaní, ty slupky uvoľňovať. Někdy dělám i ty konzultace, taky jako ráda je k tomu jako vezmu, protože když vnímám, že tam jako je nějaký větší zádrhel u té ženy. A prostě protože, ale spíš to dělám takovou formou jako mentoringu, jo, že to není, že vlastně jde to o sdílení zkušeností a hledání cesty. Tak, aby vlastně tomu té ženě nebo jako mužů dělám těch konzultací málo, aby vlastně člověk se tak jako přijal, jako prostě ten náš život je tak bohatý a nemůže být pořád jenom slunce. Jo, někdy jsou tam pěkný patálie, ale vlastně nás ty patálie učí strašně moc věcí. Toto je pre mňa je tiež tento spôsob terapie, vedenia terapie, že pomáhaš tomu človeku, aby on našiel tú cestu. Myslím si, že jeden z takých tých pre mňa najpriateľnejších, lebo potom to ide rýchlejšie. Samozrejme, tá podpora, pomoc je fajn, ale tu môžeš dať práve tým ľudským dotýkom, lebo toho nikdy nie je dosť. Ale na tej ceste koľkokrát tými skúsenosťami si potrebujeme prísť sami a keď nás niekto správne navedie, tak potom sa cítime wow. Je to navést, ale taky, aby si to vlastně člověk dovolil, že to je v pořádku. Ano, to je velmi důležité. Ano, že to je v pořádku, že mám zcela právo se mýlit a je to robiť chyby, ano. Dělat chybu a že v podstatě nejsme prostě na klíček. A že můžeme taky žít tím svým způsobem, jo.
A myslím právě, když se jenom vrátím k tomu našemu semináři, ty mámy a dospělé dcery, tak vlastně když potom ty dcery, ne, když už porodí, pak mají i ty děti veliký, tak vlastně sami vidí, co teda ve všem, čem ta máma měla pravdu. Ano. Ale tady tím cílem je pro mě, nebo pro nás vlastně, je i to, že vlastně všechny ty cesty jsou akceptovatelné a jsou v pořádku. Že tak, jak žila ta máma, je v pořádku, jak žiju já, je taky v pořádku. To ďakujem, že si takto povedala. To je dôležité si to uvedomiť. Mne ešte pri tej práci napadá také, že aj pri tej osobnej svojej, lebo podobne ako ty som prešla i tými svojimi náročnými zážitkami v priebehu života a uvedomila som si, že nie je dobré používať slovíčko keby, kdyby. Hej, že sa navrátiť k tomu, že keby som ja vtedy toto, tak sa udeje toto, nič by sa neudialo ináč. Tú chvíľu sa udialo presne to, čo sa malo udiať a to tiež potrebujeme prijať. A treba to, stačí to len pripomenúť, aby sme to naozaj vzali do života ako skúsenosť, ktorú potrebujeme uvoľniť s tou bolesťou a s niečím a potom sa jej môžeme pokloniť a poďakovať jej, lebo nás posilní do toho ďalšieho. Přesně tak a to si myslím, že je i to, co třeba ty naši rodiče nebo prarodiče, tenhle přístup prostě nebyl, ten byl velmi autoritativní. A tak to nebylo prostě možné. A teďka z mého pohledu žijeme v úžasné době, protože my už můžeme jít tou svojí cestou. A to je prostě zázrak podle mě. Vlastně tady žijeme ještě v úžasné zemi, která je krásná, bohatá. Samozřejmě je tady řada nesrovnalostí, no ale ty jsou v pořádku, protože zase ten vývoj jde někam dopředu, někam se to potřebuje posunout, vyrůst. Tak jako jednotlivec, tak pak roste i ta společnosť, že? Spomenula si, že tá naša země je krásná, bohatá. Aj keď už dneska sme sa posunuli v rámci tej minulosti, že čo tie prababičky naše ešte to mali ináč, tak zase na druhej strane sa poďme ešte dostať k tej tvojej libústke, alebo k tej tvojej radosti, ktorú máš a ktorá vlastne nás tiež prepojuje a to sú divoké byliny. Lebo tu naša matička Zem má veľmi veľa pokladov a darov, ktoré potrebujeme zás si obnoviť a to, čo vlastne v minulosti vedeli a čo využívali, tak je to tu pre nás. A ty robíš tiež také krásne práve výlety podľa ročných období. Ono to jarné obdobie je vždycky najlepšie, keď to začína všetko klíčiť a rašiť a ponúka sa nám úžasné vitamínovo, minerálovo, neviem aké pole lúka a bažina, kde to všetko kvitne a rastie. I na stromech to roste. No. Jo, to je pravda, no. To je moje radost. Dělám kurzy jedlých plevelů. Jedlé plevely a jedlé plevele květy, ještě květy na talíři, jak to nazývám. A prostě je pravdou, že na tom jaře jsou všechny tyhle ty divoké rostliny nejchutnější. Oni nejsou tak hořký potom postupem sluníčka, jako zhořknou a začnou obsahovat, jako by zraje ta rostlina. Takže dostávám, protože úkolem všeho živého je množice. Všechno živý se množí. Takže i všechny rostliny, když potom rostou do květů a potom začnou vytvoří svý semínka, tak už sa mají jiný účel, což už sú pak byliny. Aj iné nastavenie, lebo tam musia mať energiu viacej na to množenie, než aby nám dali tú silu veľkú. No, ale tak jako to je ten nádherný tah, který máme i my na jaře a celá ta příroda, že tam je zase za tím světlem, teplem, jako do života. Takže ty rostliny jsou takový jako křehounký, nejsou spálený tím sluníčkem a jsou z toho výborný saláty, výborný jídla. Takže tohle já už dělám od roku 2012. Jsem si to nějak tak řeknu, já si to dělám celý život to máme, já takisto. Ale vlastně, když jsem to vymyslela, že to nabídnu lidem,
a vlastně jakou formou, jak to udělám. A tak jako nejosvědčenější je ta vycházka do té přírody, protože už opravdu lidi hodně zapomněli ten kontakt s přírodou, protože tady v té naší zemi toho ještě roste tolik. My jsme opravdu tak bohatý. A jako nevěřím tomu, to není možný tady umřít hlady, jo. Presne tak. Sme teraz v období podzimu roku 2023. Je ešte niečo, čo by sa dalo? Teda ja mám na záhrade sedmikrásky, tie viem, že sa dajú až do listopadu zbierať, aj keď už nemajú takú silu ako na jar. Takisto i pampelišky sa trošku ako prebudzajú. Takže máš nejakú takú podzimnú rostlinku, ježabiny, že dozrievajú, šípky, to je jasné. Jablka, hrušky, prostě teďka v září, v říjnu se jako pro mě rozsype hojnosti. Jo. No jasně, ale v rámci těch byliniek, víš, že čo je také, no. V rámci těch bylin, divokých rostlin je, asi bych řekla, jeden z těch největších pokladů je jednak kopřiva. Áno, takisto, ako na jar. Protože to je jak stejný jako s těma 7 kráskama, že když jí sekáš, tak ona ti stále roste mladá, kterou můžeš zužitkovávat, je pořád mladá. Samozřejmě ta energie okolo je jiná, ale zase nemůžeme být takový hnidopiši. A druhák nabízí teďka ty kopřivy ještě stále spoustu svých semen. Jestli je sbíráš. Tie semínka, áno, to som sa tiež dozvedela, že sú úžasné. Ty jsou skvělý, ty semínka, takový, jak visí ty. Ale musia byť čerstvé tie semínka. Alebo už aj usušené, keď niekto nájde. Můžeš jako obě varianty. Ty semínka, buď tam jako v tom, kdyby to byly 2 měsíce předtím, tak jsou ještě prašníky, ale taky některé rostliny ještě mají ty prašníky, mají mnoho jako pilu. V podstatě to, co z té kopřivy visí. Ano. A když na to šáhneš, tak zjistíš, že vlastně ta kopřiva je tam jakoby něco tvrdého, pevného. A to jsou ty semínka. Když to ty prašníky jsou měkčí. Ty takhle to nemají. Ale můžeš obojí, tam se nemůžeš splést, protože i ty pily obsahují spoustu vitamínů a enzymů a ty semínka jsou semena. To znamená, že tam je koncentrát té rostliny, té energie. A kopřiva je dobrá jako železo tiež. Kopřiva je skvělá právě tím velkým obsahem jako železa, jako ta zelená rostlina. A potom je to taky vlastně, ona je jako železa a tím ale probíhá. To železo není zanedbatelný, ona totiž oxiduje krev, kopřiva. Jo, jako v této formě. A ty semínka zase už prostě mají trošku jiný složení, nicméně je to taková, jakoby řeknu, jako to, co mají všechny ty semena, je to vždycky zásobnice, jako zdroj síly a energie. Jo, v hořech máš hoříšky, různý druhy hořichů, jako ten potenciál, že ti z toho vyroste ten strom, to znamená, že to má v sobě jakoby celý jakoby genetický vybavení té síly. Takže aby ten stromeček nebo aby to začalo klíčit, tak musí mít v sobě strašnou spoustu energie, aby to vyrostlo. A ty kopřivy jsou v tomhle výborný, takže zase z kopřivových kořenů se dělá krásná tinktura, která se dá použít na vlasy, když ti padá vlasy nebo na šlupy. U mužů dělá velmi dobře jako na léčení prostaty. Tak vidíte, tá múdrosť ako krásne sa zviditeľňuje. Vieruško, ďakujem veľmi pekne. Ešte na záver mi prosím ťa prezrať niečo o tomto krásnom obraze. Môžem ho na chvíľočku vziať bližšie? Jo. A to si od někoho objednala, alebo si to robila sama? Já jsem to udělala si sama minulý týden na jednom takovém workshopu, kdy to je z kamenů a vlastně jsou to takový jako naštípaný ty kousky. A jako nikdy jsem to předtím nedělala, tak jenom jsem se přichomítla k takové akci a byla to taková, já mám ty kameny moc ráda, že vlastně nabíjejí člověka. Tak jako nás nabíjí příroda a nabíjí vlastně ten kontakt se zemí a prostě s rostlinama, s vesmírem. Tak tohle je takovej koncentrát do bytu.
Veľká sila, to je veľká sila. Ja sa s nimi tiež tak postupne s tými kamienkami zoznamujem. Používam do vody, šungit, kryštál, ruženín a mám také krásne anielské karetky, ale neviem zďaleka o tom toľko, čo niekto iný, tak ma to tak prekvapilo, že hovorím, wow, aké tu máš poklady obrovské. No tak, priatelia, vidíte, dá sa aj takúto radosť si urobiť a takýto energetický, liečivý obraz si dať do priestoru. Vlastně, když se člověk obklopí nebo žije v prostředí, a když vlastně jako uplatňuješ tu svoji tvořivost, jako je to taková hra vlastně se životem, furt takový objevování, co by ještě se třeba dalo poznat, zažít, tak je to takový nekonečný proces, který je úžasně takový jako laskavý a pozbuzující, tak mi pak přijde, že opravdu je vždycky pro co žít. To je pekný záver, moc pekný. Ja ti moc ďakujem. No ja to taky ďakujem. Za to naše prepojenie, že si bola na chvíľku súčasťou vlastne Ačka, že si sa o mňa postarala, aby som mohla tú veľkú matku tam v tom Ačku zviditeľňovať nejakú dobu samozrejme. A som rada, že sme sa i po rokoch opäť našli, stretli. Teraz si bola súčasťou, vlastne si bola s nami na 25. výročí Ačka a boli aj iné príležitosti. Ja som mohla byť pri tvojich narodeninách. Hej, takže sme predsa len takto to priateľstvo nám zostalo stále. Ja som za ňo veľmi vďačná. Takže ďakujem ešte raz a prajem tebe a prajem aj všetkým vám, ktorí sa dostanete pod ruky Vieruške, aby ste si tu jej láskavú, láskyplnú péči užili úplně naplno. No, já ti moc děkuju, že jsi mi v mnoha věcech jako pomohla, inspirovala a vlastně umožnila. Já jako to je fakt, že v tom Ačku jsem poprvé začala dělat těhotné ženy. Naše milované. No a to bylo krásný, protože ta první si myslím pamatuju, že se jmenovala Gábina. Byla těhotná a nevím, už jako já nevím, 7, 8 měsíc. Byla asi 8. A vím, že mě překvapilo, že měla v břiše Adama. A já mám syna Adama. Vidíš, toho jsme chceli nás nakonec vzpomenout. Že mě to úplně rozplakalo, když jsem jí masírovala, že jsem se nad ní rozplakala. Vlastně, co už jako si můžou ženy v současné době dovolit. Mně to přišlo úplně famózní. Jako jak je to, jako je, co všechno je možný, že už to nemusí jít ten náš život jenom tím velmi úzkým jako štěrbinkou, ale že to je fakt široký, že se to rozšiřuje, že si ženy mohou vybrat podle toho svého momentálních schopností, cítění a že se to může krásně rozrůstat. A hlavně vybrat si a počúvať to srdiečko, lebo to nám najlepšie povie, jo, ale kam nás to vedie. Přesně, že můžeme začít jakkoliv, kdykoliv, nic není špatně a prostě jako kráčet tou svojí cestou. Tak, moc děkuju. Ja ďakujem. Ďakujem aj vám za pozornosť a teším sa niekedy zase na budúce. Přeji krásné, šťastné, spokojené.